Vaši minulý video mělo 14 000 hlídnutí a já jsem se rozhodl, že udělám nový video na to, jak udělat Minecraft server. Takže se těšte a jdeme na to. Ahoj, já vás vítám do dnešního videa a dneska si ukážeme nový způsob, jak si udělat Minecraft server. Takže jdeme na to. Jdeme na obchod Play a napíšeme iPlay. iPlay teda. Otevřeme tu aplikaci. První, co musíte udělat, tak je registrace a to vám nebudu říkat, protože to si musíte udělat sami. Tak, co tady udělat? Dáte plus, dáte pocket mine. Prostě tak to. Teď napíšete, jak se váš server bude jmenovat, takže můj se třeba bude jmenovat Hito. A za 10 minut máte hotový server. Jo, takže takhle se otevřeme. Chvilku počkáme a vidíme, že tady máme náš server. Tady v tom. Vy máte konzoli, takže tady si můžete startnout server. Dáte jméno OP třeba. Peter. Jo, tak. Vidíte, že jsem OP. Když dáte stop, tak se vám server vypne. Samozřejmě můžete si tady dávat pluginy. Server je veřejný, takže si může dokoliv z vás napojit. A tady si můžete dávat ty pluginy. Jenom tady dáte nahrát. Nahrát tady upload a uploadujete si to. Nebo tady, který tady už jsou dodaný, tak si tady jenom vyberete a dáte stáhnout, ono se vám to stáhne do těch pluginů. Pokud byste chtěli pomoct, pomůžu vám. A pokud se vším byste chtěli pomoct, tak udělám na to možná ještě jedno video. A kdybyste chtěli, tak vám dám ještě můj Discord. A nebo rovnou na to udělám Discord server. Tak. A nebo jiný návody, třeba na pluginy. Takže doufám, že se vám ten návod líbil. Určitě zanechte like a já se vám budu těšit u dalšího videa. Takže čau.